Do kraje uhlí a železa přijel nejmilejší host. První tajemník ústředního výboru komunistické strany Československa a prezident republiky, soudruh Antonín Novotný, doprovázený dalšími představiteli strany a vlády. Velcí i malí Ostravané nadšeně uvítali vzácnou návštěvu. Setkání s prezidentem potěšilo horníky z dolu Stalin v Heřmanicích i hutníky třineckých železáren Velké říjnové revoluce. Stejně nadšeně přivítalo soudruha Novotného 14 000 pracujících z celého kraje na velkém aktivu. Besedy se zaměstnanci dolů a hutí i aktiv na zimním stadionu přispěly k vyjasnění úkolů Ostravska v dalším zvyšování průmyslové výroby a růstu životní úrovně v Československu. Května 1918 se zatřásla rakousko-uherská monarchie ve svých základech. K pražským oslavám svátku práce nastoupil náš lid už tehdy s heslem socialistický národ, pln naděje a pevné vůle vybudovat socialistický stát. Byla to mohutná manifestace za samostatnost, všeobecný mír a sociální rovnost. Půl roku po říjnové revoluci dozrála doba k velkým revolučním změnám i u nás. Konec války, konec Rakousko-Uherska byl neodvratný. Uplynul rok. Je 1. máj, svátek práce poprvé v samostatném Československu. V ulicích se skandovalo, není šlechty, není králů, přijde konec kapitálu. Avšak o socialistický stát, který se tehdy zdál na dosah ruky, musel náš lid ještě dlouho bojovat. Proto si dnes připomínáme svátek práce před 40 lety. Jistě si vzpomenete, že v Bruselu vystavovalo Československo i horizontální vrtací a frézovací stroj, ovládaný elektricky z panelu. Byl vyznamenán velkou cenou výstavy. Dnes se vrátil ke svému původnímu poslání, k práci na dalších výrobcích. Je to jeden ze strojů, který šíří v celém světě vynikající pověst kvality našich výrobků. Výrobků Leninových závodů v Plzni, které letos slaví 100 let svého trvání. Známe mnoho příkladů vyspělé sovětské techniky. Ale pohled na tento obrovský generátor není skutečně všední příležitostí. Je určen pro napětí přes 7 milionů voltů. Generátor zkonstruoval Svazový technický ústav Vladimíra Iljiče Lenina. Pomocí tohoto speciálního přístroje zkoušejí laboratoře izolátory pro linky o velmi vysokém napětí. Ze střediska atomových zbraní Aldermestonu v Anglii vyšly zástupy britských občanů, odpůrců atomové války spolu s delegacemi mnoha zemí a všech kontinentů. Žádali zastavení pokusů s jadernými zbraněmi, svolání konference na nejvyšší úrovni. Po cestě do Londýna se k ním připojili tisíce dalších účastníků. Mohutné shromáždění ukázalo, jaké je skutečné veřejné mínění v Anglii a jinde ve světě. Také v Brémách v západním Německu říkají odboráři rozhodně svoje ne k vyzbrojování raketami a k remilitarizaci. Vždyť obojí žene jejich zemi do skázy.
Dnes to už vidí všichni Němci, kteří prohlédli Adenaurovskou útočnou politiku. A o téhle politice už dávno nemají iluze. Vždyť mnoho lidí v západním Německu, například v Hamburku, je nuceno žít v nouzových barácích. V nouzových barácích 14 let po válce. Z toho 10 let byl německým spolkovým kancléřem pan Konrad Adenauer. Teď kandiduje na úřad prezidenta. Takové rozhodnutí může mít jenom dvojí význam. Buď má pan Adenauer ve svých rukou soustředit ještě větší moc a urychlit splnění útočných plánů, nebo odchází z politického popředí do politického pozadí. Večer co večer za zábavou. To je ta nejobvyklejší cesta mnoha mladých lidí. Zapomínají na to, že osvěžení po práci najdou i jinde. V tělocvičně nachází takové osvěžení Antonín Mochnáč z Prešova, třeba že už nepatří mezi nejmladší. Dvakrát do týdne nacvičuje s žáky Lokomotivy Prešov skladbu na Spartakiádu. Dvakrát do týdne vede také cvičení žen z prešovské oděvy. Je v tom hodně obětavosti, stráví-li cvičitel 4 večery v týdnu v tělocvičně. Ale je v tom jistě ušlechtilé rozptýlení i zdravý pohyb a na to se ve volných večerech často zapomíná. Na sestavení mužstva našich cyklistů pro letošní závod míru měli velký vliv 4 závěrečné nominační závody. Posledního z nich se vedle reprezentantů z klánovického soustředění zúčastnilo dalších 80 cyklistů. Déšť a chladný vítr ještě značně stížily náročné podmínky závodu na 110-kilometrové trati ze Zlíchova na Míšek do Bříž a zpět. Všichni jezdci i za nepříznivého počasí statečně bojovali a tak měl závod dobrou úroveň. Podívejte se ještě na závěrečný souboj vedoucí trojice Mareš, Štěbeták, Páral. Štěbeták se právě pokouší o únik. Ale tady je rozhodující mocný nástup vítězného Párala z Brna. Tím skončila příprava našich cyklistů na závod míru, o němž bychom letos rádi slyšeli radostnější zprávy než v minulých letech.